Carlos Vémola a Attila. Zápas století. Pardon, můžu se takhle mrknout, jo? Ale on v tom hraje Kraus, jo. Chlape, to jsou hrozný žvásty tohleto. Lidi vědí, že Attila už ležel a vstál a vědí, že Carlos 3 roky neprohrál a že nesmí prohrát právě ten. Hele, představ si, jo. 2 sportovní ikony. 2 hrdinové. 2 národů. Každý jejich krok, každý jejich zápas směřoval k tomuhle bodu, k téhle rozhodující bitvě. Nenechajte si ujít souboj storočia naživo z Prahy. V sobotu o 20:05 na Pluské.